Kali Plzeň, prosím. Ano, vy mě volali? Jo, vy jste z toho, od toho BVPčka? Ano. To, zkuste to v Černicích. A kde vy stojíte? V Černicích, na dálnici. Já jel Prahou, oni mě eskortovali, nebo oni v Praze báli, že inváze. Ruska, to není pravda, já jel na Bagna, tak jsem víc. Tak jedu z Prahy do Plzně po dálnici, jsem měl D5. Mě vysvětlili, že dálnice D5 z Prahy do Plzně a teď já tady stojím někde. A kde jste na dálnici? Ale, no, já nevím kolikátý kilometr, já neznám. Jo. Nevím, že jako to. Díly jsou notlansty vozy v tom v Plzni, v Černicích u Olympie. To kdybyste jel ještě kousek po té dálnici, tak byste sem tam sjel. Oni kluci zapřáhli, za Bčku já zapřáhl, oni zatím táhaj. Jak to dotlačí, ne? Ne, my máme pruhy a oni mě tlačí, zatím jde pomalu, snad dojedem, já nevím, kam máme jet, ale kousek před Plzní. No, toto? To je jedině to, 813 byla jsem při toho, no, to je na to dělaná, byla jsem do toho. A vy máte tam 813? Ne, my, Kelly nemá 813. Vy mě máte, tak to je vozidlo 813. Ale to? A konkurencia? A vaše konkurencia? Nějaká? Nemáte díly konkurenciu? Já vám dám to možná od toho hůvku, která by vám to dokázalo odtohnout. To dělají i nadměrný jako vozidlo to, že by vás nestohli. A já koukal na vaši konkurenciu a já volal a mě Elite. A Elite je jenom prodejno, my toho umíme mnohem víc. Jo, tak. Můžete si napsat číslo? Můžu napsat číslo? Tak 608. Moment. Voja, podej propisku. Moment. Povídejte. Můžu? 608. Ano. 020. Ano. 430. Děkuju. Jo, to je od toho, ty by vám to mohli dokázat otáhnout, jako buď na ty bahno, kdybyste se dostali na bahno, jo, tak tam by vám to kluci od vojáků možná i pomohli opravit, jo. A vy teda, a oni mají tady na tom číslo 813? Ne, nějaký jako těžký auto tam mají, jo, který to otahuje, jo. Ok, dobře. Jo? Oni by mě odtáhli kluci z kolony, z konvoje, co mi měli, ale mě rozbila vysílačka, já nemám anténu, já říkal vašemu kolegovi anténu, aby mě dal, jestli nemáte, on říkal, že ne, tak já nemůžu ani spojit s konvojem. No, tak jo, tak to zkuste dál. Zavolám. Jo, tak jo, zatím, naschle.